Ahoj, zdraví vás, Xmanda 80 u dalšího dílu. Na moje poníky, které všechny mám, od mého, jak se říká, od mého nejlepšího, jako ne toho, nejoblíbenějšího po nejmenšího. Pod nejmíň, který ho mám nejradši. Takže půjdeme na mého prvního, který se nazývá Applejack. Můžete vidět, Applejack velmi propracovaná. Oči má pěkně propracovaný, má jenom dvě culíky, to jsem nepochopila. Tady má jenom jeden a tři jablíčka. Applejack jinak vzhledově vypadá takto. Teď nám spadla a dáme ji na počítač. Tady jsme koukali na pár videí, má lopě plny. Takže tady máme naši první oblíbenou postavu. Applejack, opakuji. Applejack. Další moje oblíbená postava je to postava, která je bílá a už můžete vidět, kdo to je. Je to Rarity. Docela nafintěná, je i krásná, krásně vypracovaná, ty je oči, její znak a i její vlasy. Její hříba mě velmi uchvátila. Tady ta část mě hlavně uchvátila. Takže Rarity je taky velmi propracovaná, má takovou tu pozu, jako takovou tu princeznovskou. Takovou hezkou, takže je docela taky propracovaná. Jinak z profilu vypadá takto. Velmi propracované, tedy jak můžete vidět, má takový to zakulacený. A samozřejmě nesmí chybět její roh a její značka. Tak, vím, že tam vám asi bude vadit ten počítač v mém videu. A teď jdeme na další moji oblíbenou postavu. A na konci bude postava, kterou všichni znáte, ale to nebude znamenat, že je to moje nejhroznější oblíbená postava, je to taky moje oblíbená postava, ta bude dřív než někdo. Takže, můžete vidět, další je Rainbow Rush. Rainbow Rush, takže ji říkají někdo Rainbow Rakčka. Takže Rainbow Rush je taky velmi propracovaná. Hlavně ty křídla a ta hříva. Vážně to vypadá jako Rainbow Dash. Vážně. Takže ta je dobrá. Ta bude, myslím, rychlým šípem až na konci. Takže tak to vypadá z profilu. Tak to. Točím to na komodě mý. Na mém pracovním stolku. Takže takhle. Její oči jsou velmi propracované. Takže tři moje hlavní místa. První Applejack, druhá Rarity, třetí Rainbow Dash. Čtvrtá. Tak jak bychom to dali? Je to naše milá Fluttershy. Jak si můžete všimnout, má úplně stejnou hřívu jako to, protože tu ještě nevymysleli s dlouhýma vlasama, což mě docela štve, ale i tak Fluttershy to jde poznat. Má křídla taky velmi propracovaná, je úplně stejně jako Rainbow. Si můžete všimnout, hned to přiblížím. A teď si ukážeme malý rozdíl. Žádný v tom není. Mají úplně i stejnou pózu, takže to docela trošku ty tvůrci tady těch malých poníků, trošku ty, kteří je vyráběli, to trošku podělali, protože aspoň mohli mít jinou pózu. Tak jak můžete vidět, má tři ty motýlky. Má své oči roztomilé, takže a takhle vypadá z úplného profilu. Taky budeme tady točit jako všechny ostatní. Tady to mě hlavně tady takhle vždycky z toho hlediska na vás, to je vždycky hezké. Takže toto by byla Fluttershy. Další je Pinky. Pinky veselá, juj, nám spadla na zem, tady máme tašku na počítač, vidíte. A tady máme naši oblíbenou Pinkie Pie, naši oslavenkyni takovou. Takže Pinky, čím je ona zvláštní, je to strašný pařmen, jak bych to řekla. Tady můžete vidět ty tři její balónky.
a má prostě, má to strašně hezky propracovaný. Hlavně taky tu hřivu jako Rarity. Rarity to má strašně pěkně to zacuchaný, teda jakože zakulacení. A Pinkie Pie, ona to má strašně hezky zacuchaný. Jo, ona furt padá. Ona má totiž takovou blbou pozu, jako mají hezkou, ale mají blbou, protože pak nestojí. A má taky ty svoje velký oči. Takže ji taky budeme točit. No tak asi ne. Tak vám ji ukážu tak, nebo zkusím to otočit. Tak ne, no. Tak to začnu otoč. Tak to prostě neotočíme. Takže takhle to vypadá. Takhle. Takhle. Když se na vás kouká. Do prčic. Když se na vás kouká. A takhle. Tak, to by byla další Pinky. Pinky už budeme ukládat sem mezi fatrše. Takže teď to nějak rozestoupíme od nejkrásnějšího. Tam dáme Pinky k fatrše. On tak sem. Takže takhle jdou mi za sebou Applejack, Rarity, Rainbow, Fluttershy, Pinky. Jdeme dát další, která nám tam zbyla z hlavních postav. Je to postava, která je velmi chytrá a je to Twilight Sparkle. Ne, že bych ji neměla tak až moc ráda. Mám ji samozřejmě ráda, jenže to je podle oblíbenosti, jinak Twilight je velmi inteligentní. To se mi na ní velice líbí. Takže, tak jak jsem už ukazovala, to na neukazovala lampu, na kterou tady budeme kreslit poníky. A takže tohle je Twilight. Twilight má velmi hezky propracovaný oči i ten růžek. Má hezkou pozu a takže se mi líbí ta její šestiúhelná hvězdice, má strašně hezkou hřivu. Až na to, že jí má Twilight takovou do modra, ale to nikdo neuznává, uznávají furt za fialovou. Takže jak můžete vidět, budeme jí točit. Twilight je velmi hezky propracovaná, ta její hřiva takový ty. Takový ty... useklý. Seklý to má takový. A pak tu mám princeznu Celestii. Je velmi propracovaná. A představte si, jsou takhle ještě dvě. Cadence a Luna jsou úplně stejné. Že Cadence jsem měla, ale tu jsem dala jednomu malému klukovi Bertíkovi, který je můj příbuzný. A takže tady můžete vidět jednu ukázku princezny. Princeza Celestia, takhle vypadají všechny, kromě toho až, že je to, jak se to říká, že mají úplně jiný styl, protože jsou každá úplně jiná. Takže to, abyste jenom věděli, je pro jistotu na takovýhle ty věci, že takhle jsou teda stejný. Všechny, což mě taky docela štve, protože přece všechny ty varo... Má krásně se jí to třpití, jenže teď to asi nejde vidět, ale jinak se to strašně hezky třpití. Ty boty mohly aspoň udělat, jak to můžete vidět, že je to vytvarovaný, ale jinak je to taky hezký, takže to je od prvního. Applejack, Rarity, Rainbow Dash, Fluttershy, Pinkie Pie, Twilight a Celestie. A vy samozřejmě natočte taky videa, který poníci jsou vaše oblíbený. A v dalším díle budeme kreslit na tuto moji krásnou tu lampu obrázky. Tak zatím ahoj a loučím se s váma Xmate 80 pro tento díl a hi-hau a čau.